Statutární město Ústí nad Labem, kulturní komise a komise mládeže a sportu Rady města upozorňuje na možnost požádat o dotaci z rozpočtu města pro rok 2014. Uzávěrka žádostí na podporu celoročního sportování dětí a mládeže do 18 let je 31. března. Formuláře žádostí je možné získat přímo na magistrátu města Ústí nad Labem nebo na internetových stránkách www.ustí-nad-labem.cz. Magistrát zároveň upozorňuje na nové zásady upravující poskytování účelových dotací z rozpočtu města v oblasti kultury a sportu. Tyto změny jsou taktéž k dispozici na zmíněných kontaktních místech.